závodu na 1500 metrů. Polka Natália Červonková a tady je Anna Rokitová, Rakušanka. Už několik let nejlepší rakouská závodnice. Červonková 14. po dvou disciplínách, Rokitová 13. Rokitová zajela slušně 3 kilometry, tam byla 7. Ta by ve finále měla být. Červenková, tím, že jsem tam viděl, že byla na 3 km 13, takže si myslím, že ta ve finále nebude. Ale tak rozjíždějí to všichni děvčata to rozjíždějí mezi těma 27 až 28 vteřinama, takže teď budou ty časy takový hodně podobný. Vidíme, co udělá potom ta druhá polovina startovního pole, ale podle ledu já si myslím, že dneska po 2 minuty, jestli se dostanou 3 závodnice, tak pro mě bude překvapení, když jich tam bude víc. No, musíme brát do úvahy také to, že ty nejlepší závodnice vlastně pojedou úplně nakonec. A jestli budeme mít jednu úpravu ledu, tak třeba Sáblíková s Vistovou pojedou až v 6. jízdě po té úpravě ledu, který tady hodně stárne a budou ty podmínky pro ně vlastně nejtěžší z celého startovního pole. Tak oni si s tím určitě zase poradí, že prostě to rozjedou a budou vědět nejlepší čas, takže na ten samozřejmě pojedou. 1100 metrů, Natália Červonková zatím 5. nejrychlejší mezičas, takže ta asi nebude atakovat zatím nejrychlejší čas. Tady teďka došlo k tomu, že Šichovová. Přesně tady bylo vidět, že musela nechat z velké dráhy přednost, nebo ta, která jela z malé dráhy, musela nechat polku z vnější dráhy, protože ten, kdo je na střídací rovinku ve vnější dráže, tak má přednost, protože je rychlejší. Ale tady v cíli to nevypadá, polka toho má opravdu dost. Nakonec vidíme, že i polská závodnice Červonková, že zajela 2:10, že zajela i Rokita zajela hůř než Kateřina Novotná. No obě dvě v tom posledním kole opravdu došly síly a nebo možná to střídání na té protilehlé rovince je hodně zbrzdilo a vyvedlo je z tempa. V každém případě jak Červonková, tak Rokitová nezasáhnou do toho alespoň průběžného boje o ty přední příčky. Tam na prvním místě zůstává zatím Isabel Ostová.